Modrá beruška pomáhá plnit dětské sny. I tak by se dala nazvat akce s názvem You Dream, We Run. Modrá beruška je komunitní centrum rodičů a dětí s poruchou autistického spektra a také diskuzní portál nejen pro rodiče dětí s autismem, ale pro všechny, které to zajímá, a v podstatě je určený tady pro náš region Jihomoravský a Brno. Charitativního běhu You Dream, We Run se zúčastnilo na 200 lidí. Koupí trička pomohli dětem s autismem. Již tradičně dorazil i armádní generál Petr Pavel. Tak armáda ji podporuje především cestou krajského vojenského velitelství, které stojí za nejenom tím prvním ročníkem ve spolupráci s Modrou beruškou, ale i za tím letošním. A já jsem přijal pozvání na loňský ročník, protože to považuji za správné, když se prostě dělá něco naprosto nezištně pro dobrou věc, a jsem rád, že mi to vyšlo i letos. Mezi hosty se objevil i primátor města Brna. Tak je to druhý ročník. Brno začalo Modrou berušku podporovat od chvíle, kdy jsme se o ně dozvěděli. Musím se přiznat, že pro mě to bylo velké překvapení, protože jsem o té organizaci zaprvé neslyšel, protože to organizace je složená převážně z rodičů. Že? A samozřejmě čím více takových organizací, které podporují ty handicapované, v tomto případě autismus, tím lépe. Pan generál Pavel, tak ten musí, on teďka bude v tom NATO, tak on musí držet kondici. Já si myslím, že bych to ještě zvládl, ale přiznám se, že s plícema bych měl problém. Náš štáb se zeptal i běžců, na kolik koleček si troufají. Máme tak rozměřený na 120 minut každý přibližně, a potom koleček uvidí se, kolik bude. Já to většinou běhám po tak 4-5 kilometrech a pak se záleží, jestli na mě zbyde ještě řada, ale tak uvidíme. Nevím, fakt nevím. Mě bylo špatně teďka celý týden, takže uvidíme. Zatím jedno, protože jsme táhli takového velkého krokodýla brněnského, takže to bylo celá náročný, se přiznám, ale budu pokračovat dál. Pro Muni TV a TV Stisk Jakub Vácha a Karolína Výchová.